Ahoj přátelé, vítám vás na našem kanále. Dneska se podíváme na ten batoh, jeho společnosti Tasmanian Tiger, jmenuje se Modular Tech SV25 a je to takový parádní EDCčko, no a za chvíličku už uvidíte proč. Jdeme na to. Tenhle batoh byl vyrobený z Corduroy 700D, má 1,7 kg, objem nějakých 25 litrů a jeho velikost je 56 x 28 x 18 cm. Při váze 1,7 kg je to poměrně těžký batoh, nicméně až uvidíte, co se tady všechno pro nás Tasman připravil, tak si myslím, že mu to velice rádi odpustíte. Všechny zipy jsou YKK, všechny plasty jsou od Woodginu, tak jak to máme rádi, tak jak to Tasman umí. No a samozřejmě to zpracování samo za sebe je udělané opravdu velice dobře. Pojďme se podívat na nějaké základní věci, co se týče toho povrchu, potom se podíváme samozřejmě ten zádový systém a skončíme u toho úložního prostoru. Ještě dřív než začneme, za mě tady Tasman překvapil hlavně dvouma věcma. První je ten zádový systém jako takový, protože ten batoh je poměrně malý, ale samozřejmě ten zádový systém je tedy zvolený velice kvalitní a velice nastavitelný, což je paráda. A za druhý je to rozložení těch kapes a těch možností. Ale jak jsem říkal, k tomu se za chvíličku dostaneme. Takže pojďme začít. Na přední straně bychom vlastně nenalezli skoro nic. Nemáme tady ani logo, což je na jednu stranu dobrý. Máme tady samozřejmě nějaký kapsy, k těm se za chvíličku dostaneme. No a máme tady jednu možnost, což je možnost uložení nebo umístění rozlišováku. Ten je uložený tady takhle dole. Znamená, to rozepnete, šáhnete dovnitř, vytáhnete rozlišovák a nahoře ho můžete upevnit. To může být super například na nějaký hunting, nebo zkrátka, když budete někde v lese, abyste byli dobře vidět. Samozřejmě použití Airsoft Paintball klidně úplně bez problému. Co se mi líbí, v okamžiku, kdy sem vlastně dáte ten panel, tak tady vepředu máte velkro panel, kam můžete umístit nějaké věci, například dát tam nějaké informace o tom, proč vlastně ten panel máte venku. Tak, když to chcete sundat, jednoduše zatáhnete, to sloupne a zase to vrátíte zpátky dolů do té kapsy jednoduchým zarolováním a zapnutím. Jednoduchý a rychlý, za mě super. Z toho otočíme stranou, nahoře výstup hadice hydratačního systému, dole pod tím jedna vložná kapsa, kde uvnitř bychom našli velcro panel, což je super, jelikož tam zase můžete něco přidělat. No a když to otočíme na druhou stranu, najdeme tady velice podobný systém, zase máme tady výstup hadice hydratačního systému nebo nějaký kabeláže, jednu vložnou kapsu, ale máme tady ještě takovýhle dva průvleky nahoře i dole. To slouží k tomu, že úplně bez problémů tady můžete provést třeba nějaký paracord, mikrocord, nebo nějaký bungee cord a něco si tady takhle na straně přidělat. Tím jsme si prošli tak nějak jakoby ty strany sami za sebe, teď si to můžeme otočit a podívat se už na ten zádový systém, abych vám řekl, co se mi na něm vlastně líbí. Nahoře, jen pro úvod, tady máme překládaný madlo pro přenášení toho batohu. No a máme tady už potom samotné prvky toho zádového systému. Líbí se mi, že je to uložený vlastně mimo tu plochu, to znamená, že to opravdu pěkně hýbe, hezky to funguje, i když budete mít na sobě například nosič plátů, tak to stejně funguje parádně. Ty ramenní popruhy jsou hezky tvarovaný, pěkně měkčený, mají tady samozřejmě 3D mesh síťovinu, jsou měkčený pomocí pěny, nahoře mají potom stabilizační popruhy, na každé straně samozřejmě jeden, k tomu, abyste si ten batoh přitáhli k zádům a aby vám líp seděl, což je paráda. Když půjdeme směrem dolů, najdeme tady plastový déčka, průvleky, samozřejmě hrudní popruh, výškově, dílkově nastavitelný s tou pružnou částí, což je za mě dobrý, hezky to drží ty ramenní popruhy tam, kde má. No a když jdeme až dolů, najdeme tady systém rychlého odhození, což by takovýhle batoh měl mít, který je krytej takovouhle gumičkou, je to kvůli tomu, aby to kliknutí nebylo zas tak hlasitý, aby vlastně se odhlušil taková ta hlavní část toho kliku, což je za mě super. Samozřejmě ramenní popruhy délkově nastavitelný, můžeme se přesunout dolů, tam bychom nalezli pěkný bederní pás, ten bedrák si můžete vyndat, kdybyste ho tam nechtěli, ale za mě je tady umístěný dobře. Bedrák má na každé straně jednu vložnou kapsu, například na klíče, nebo nějaký essential, který byste sebou chtěli nosit. Samozřejmě zase je měkčený, vystužený pomocí 3D mesh síťoviny, aby to pěkně větralo. Záda sama za sebe spolíhají na dva panely. Jeden vlastně je ten dělený a uvnitř potom máme další panel, který je snížený. Je to kvůli odlehčení páteře a samozřejmě kvůli tomu, aby tam mohl cirkulovat ten vzduch. Jinak opravdu to měkčení je velice hojný. Není tady žádná jenom taková ta slupička. Ten batoh díky tomu, co nám nabídne, co za chvíličku vidíte, tak musí být opravdu dobře udělaný, aby dobře seděl a dal se dobře používat. Mimochodem všechny popruhy, ať už se jedná o tyhle nebo jiný, tak mají
gumičky na zajištění toho konce, aby nám to nikde nevlálo, zase za mě pěkně vyřešený. Tak přátelé, tím jsme si probrali ten nosný systém jako takovej a já bych tady, když to mám takhle v téhle pozici, chtěl zdůraznit jednu věc, která je úplně super. Můžeme tady vidět celkem 3 sady zipů, 3 dvojice jezdců. Ten spodní má pěkný, dlouhý táhle. Je to kvůli tomu, abyste to rychle našli a rychle rozepli. Když to rozepneme, odhalí se nám zárovej skrytý systém, který nám umožňuje vložení krátké střelné zbraně. Máme tady dokonce od Tasmanu i poměrně slušný a pěkně udělaný insert, takže si ho můžete samozřejmě přemístit, kam budete chtít a můžete vlastně tady nosit krátkou střelnou zbraň plus ještě třeba nějaký zásobníky tady dole, takže to vlastně stáhnete, rozepnete to, můžete sáhnout a řešit nějakou situaci, která vyvstala. Je to samozřejmě komplet celý posetý moléčkem i velkrem, takže jakýkoliv insert tam máte rádi, třeba máte udělat na zakázku, tak sem klidně můžete dát. Nahoře potom vstup vlastně do té zádové části, kde bychom našli to tvrzení a lamely, které tam jsou, aby to všechno pěkně drželo pohromadě. Co se mi líbí, takže ten zip a zip u hlavní kapsy můžeme zamknout, což je za mě důležitý, jelikož když tam máte krátkou střelnou zbraň, tak nechcete, aby vám to tady někdo rozepnul a vytáhnul, takže to je super feature. Když se podíváme dopředu, nalezli bychom tady první kapsu, takováhle malá vložná na peněženku, telefon, cokoliv takového. A nahoře v horní části bychom našli moc hezky řešený pořadač. V tom pořadači mám umístěny nějaké základní věci, aby byly zkrátka, aby to bylo vyplněné, aby to vypadalo pěkně. Nicméně, když se tak na sebe nakloníme, vidíme tady jednu část, která sahá vlastně až úplně dolů do téhle části. Vlastně tohle celý je ten pořadač. Vzadu máme potom plastový Dčka pro zavěšení například klíčů, hnedka pod tím jednu vložnou kapsu ze síťoviny, abyste viděli, co vnitř máte, vedle nějakou kapsu na drobnosti a pod tím máme velcro panel, zase na umístění třeba nějakého inzertu, jelikož tady máme poměrně dost místa, tak tam můžeme umístit nějaký insert, dát tam třeba svítilnu, rezervní zásobník, cokoliv takový. Tak, tím se dostáváme k poslední věci, což je ten hlavní úložný prostor. Jak jsem říkal, objem 25 litrů, není to samozřejmě málo. Ten si můžete rozepnout buď to takhle, využít nějaký standardní komínový plnění, vzít si něco, co máte nahoře, nebo třeba se podívat do téhle kapsy, kterou bychom vlastně na výku nalezli. Ta je ze síťoviny, zajišťovaná zipem, takže tam můžete dát, co chcete a vždycky uvidíte, co vnitř máte. No a když to vezmeme, tak to můžeme samozřejmě potom i takhle pěkně celý rozepnout až pěkně dolů. Na tom výku bychom našli 2 pozice z velkra, zase na umístění nějakého inzertu, no a samozřejmě potom už tady samotnou tu hlavní část, kde mám momentálně mikinu, patriotku od Heliconu a mám tady deku pod snookpacku, kdyby mi venku byla zima. Co tady samozřejmě dělá Tasmanian Tiger velice rád, jsou tyhle univerzální systémy napojení. To znamená, jak na té zadní straně, tak i na těch bočních máme velcro panel, na těch bočních ještě navíc laser cut moléčko, což je samozřejmě super, jelikož tam můžete dát jakýkoliv insert. No a když se podíváme vlastně sem, tak tady máme výkop, který nám směřuje do jedné polstrované, měkčené, vložné kapsy vlastně až úplně nahoru. Je to přihrádka, kterou můžeme standardně úplně vyndat. Tu přepážku jako takovou, no a tady vzadu už vlastně vidíme tu zadní část toho batohu, kam jsme se vlastně dostali, kde můžeme mít tu střelnou zbraň, takže je to pěkně oddělený, ale zároveň součástí toho jednoho systému, takže velice zajímavý. No přátelé, teď to všechno zase naplníme a podíváme se na nějaké další věci, které nás určitě budou zajímat. Všechno jsme to zase naplnili, aby ten batoh měl ty pěkný tvary, který chceme, a můžeme se podívat, jak vypadá na zádech. Jak je vidět, ten batoh tam díky tomu nosnímu systému, který tady samozřejmě Tasmanian Tiger zvolil naprosto skvěle, sedí velice dobře, je to komfortní, nikam to necestuje, zároveň ty ramenní popruhy i s tím bederákem, který samozřejmě se dá vyndat, kdybyste ho tam nechtěli, tak to působí všechno velice dobře a celistvě. Tak jak je vidět, kolem mě už začaly vyskakovat nějaké věci, tady máte tlačítko pro odběr našeho kanálu, na druhé straně najdete další video, další batoh, taky od Tasmana a taky moc pěkný, takže když budete chtít, klidně se na něj podívejte. Ještě díky moc za pozornost, tohle to byl batoh Modular Tech 25 SV od společnosti Tasmanian Tiger, no a viděli jste to u nás na kanálu Top Army Shopu. Takže někdy příště, ahoj.